příjezd na velký festival. Pozor, jedeme! O, dobrý den. Ano, tam je Martin. Ty vole, jsem viděl na internetu takovou fotku, jak je celý kůň zaražený. Ty koně ber, vole, to je paráda. Ano, dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Koničky máme, všetko máme. Tak, hezky to pěkně natočíme, jak všichni jdou na festival. Dobrý den. Dobrý den. Báník! Báník pičo, se říká. Ale karkulky, pěkné. Hoši, tohle musíme být na YouTube. Počúvaj, nebuď pes. Další karkulky, dej mi. Ještě rýchlo, zastav. No tak márne. Báník pičo! Ostrava! Šáriš, dobre to jak si. Musíš dát fokoš. Čest. Ano, Hvězdná brána. Další koníček. To je pěkný. Jsme tady! Jo. Jdeme si polit. Koníčky tam jsou. Jo, mi to nějak bliká, ale. Co je, co pak? Máme jednu? To je jako kuchyň,